Čau, já jsem David, takhle vítám u dalšího videa. Dneska mám pro vás opravdu bombu, skvělý recept a se mé nejoblíbenější jídlo. Bude to hovězí na červeném víně s bramborovou kaší a restovanou zeleninou. Tak jdeme na to. Tak, můžeme jít rovnou na to. Jak vidíte, já jsem se rozpal hrnec docela dost, trochu se z něj už kouří. Každopádně tady mám takhle v misce pěkný kostičky hovězího hrudí, jsou to spíš takový velký kostky, je to, já nevím, asi půl kila, něco takového. Takže můžeme si to nejdřív opéct, teda na trošce oleje, chceme, aby měli pěknou zlatou barvu. A jenom abychom se zatáhli. Ideálně, aby neleželi moc na sobě, aby se opravdu jako opejkali spíš, než dusili. Takže opatříme je z obou stran pěkně rozlatová a pak budeme pokračovat. Tak to maso už nám pěkně rozlátlo, takže já se teďka vyndám k nějaké stejné míci, ve které jsme ho měli. A budeme pokračovat dál. Chceme, aby to mělo pořádnou, prostě silnou, výraznou chuť, ta omáčka. Takže teďka si takhle ten výpek z toho masa dáme orestovat kořenovou zeleninu, to znamená mrkev, propíkatej celér, petržel a zhruba jednu cibuli. Já doporučuji tu cibuli dávat na větší kousky, protože pak to budeme cedit a bude se nám to z toho jako prostě vybírat to cibule nebo to maso. Takže teď si to zase orestujeme, jsou to nějakou vařečku, nejříci. By ta zelenina prostě pěkně skaramelizovala a zezlátla stejně jako to maso. Takže už nám pomalu začíná hnědnout ta zelenina. Začíná krásně vonět, karamelizovat. Takže asi taky trochu jenom osolím. Dáme tam i pepř, už jsem solil pepřel to maso, takže to nebudeme úplně přehánět. Tak. Teď tam dáme trošku rajčatového protlaku. No, zhruba takovou jednu a půl žičku. No a teď přijde čas, kdy to všechno zalejeme suchým červeným vínem. Aby se nám pěkně z toho dna tutí omáčky dostaly i ty chutě z té vypečené zeleniny, z toho masa, z toho skaramelizování prostě. Když jsme to tam všechno pěkně měli, tak to odvaříme červeným vínem. Takže ideálně nějaký suchý. Mělo by být samozřejmě taky prostě trochu kvalitní, jo? Ne nějaký krabicák nebo nějaký víno za 50 korun, to určitě ne. Dobrý je na to třeba, já nevím, nějaký kabernet nebo něco podobného. Teďka se to víno jenom zredukujeme, zhruba tak na třetinu, a pak budeme pokračovat dál. Tak jo, tak to víno už se nám odvařilo. Nebo odvařilo, jo, tam tak přesně ta jedna třetina, to znamená, že už to prostě vyprchal všechny ten alkohol, ta kyselost a máme tam jenom ten extrakt. Takže já se teďka k tomu vrátím to maso, no jak jste si všimli, tak tady takhle v rohu nad tím už se mi něco vaří. Dal jsem si ohřát takový opravdu silný základ, řekněme takový hodně silný vývar, právě z kostí, který byl na tom hovězím hrudí, jedna stra o hovězí hrudí. A tady to je to maso, který jsem pěkně seříznul z té kosti. A z těch kostí, tady teďka můžete vidět fotku, jak se to připravuje. Jsem připravil tady tu krásnou věc, to znamená hodně silný základ na takovou jako omáčku demi-glaze z červeného vína. Dá se do pekáče prostě ty kosti z toho hovězího hrudího. Dá se tam kořenová zelenina, to znamená mrkev, celer, petržel. Dá se tam jedna cibule a česnek, potře se to trochu rajčatového protlaku, osolí se to, opepří se to, trochu nový koření, černý pepř, dá se to do trouby, zapéct hezky do hněda na takových 20 minut, třeba na 250 stupňů, aby to opravdu pěkně zhnědlo. Potom to jenom dáte takhle
na sporák, podleze to trošku červeným vínem, ono se z toho pěkně zase ze spoda odvaří ty připečený šťávy z toho, z těch kostí a z té zeleniny. Necháte to víno se trochu odpařit, zalete to vodou a necháte to táhnout klidně takových 6-8 hodin, abyste z toho pak měli prostě takovouhle jako krásnou hnědou nebo skoro až černou tekutinu, opravdu hodně silnou, a ten nám pak bude vlastně tvořit tu výslednou omáčku. Takže já už jsem tam tu zeleninu vrátil maso, vzal jsem to tady tím krásným vývarem, stlumím to, přiklopíme to, necháme tam malinkou mezírku a teďka to budeme táhnout, dokud to hrudí prostě nebude měkký. Bude to trvat si myslím takový 2 hodinky, uvidíme. No tak fajn, tak vidíte, že už se nám to pomalu blíží hezky do finále. Já jsem si tady to maso takhle předseděl, vyndal jsem si ty kousky, dal jsem si to do menšího hrnce už jenom a předseděl jsem to, abych tam neměl tu zeleninu, ale jenom pěkně jemnou tu omáčku z toho červeného vína, takže to takhle ještě necháme spolu pěkně prohřát. No, tady se nám vaří brambory, to bude jako příloha, ta bramborová kaše. No a protože jsme dávali kořenovou zeleninu jak do toho vývaru, kterým se to pak dusilo, tak je vlastně k tomu masu, tak aby jsme to tam neměli jakoby jenom daný v tom základu, aby to tam zároveň bylo trochu vidět, tak doporučuji takhle si zároveň trochu tí kořenový zeleniny i orestovat. Jo, hezky do zlatova, aby jsme prostě přiznali, že to tam bylo, ono to tomu dá další prostě takovou jako hezkou strukturu, bude tam navíc ještě nahoře teda trochu tý zeleniny takhle, takže myslím si, že to je super. Za chvilku tam k tomu přidáme ještě pár žampionů. No a tady si už jsem se jenom bořál trošku mlíka, který budeme potřebovat na tu bramborovou kaši. Takže páně teda, brambory už jsou skoro měkký, maso taky za chvilku už bude, takže si jenom odeštou tu zeleninu s těma žampionama. Tady pak si jenom takhle ještě posekám trošku čerstvý petrželky a je to hotový úplně. Už se na to těším. No tak fajn, tak zelenina už taky za chvilku bude, takže já jsem si teďka jenom seděl ty brambory. Já teda předpokládám, že samozřejmě bramborovou kaši na tom nic není, to umí asi každý. Takže páně, jenom jsem chtěl říct, že je důležitý opravdu z těch brambor vysedit úplně všechnu vodu, aby tam žádná nebyla. Potom se to smíchá takhle s tím máslem. Vezmeme nějaký klasický šťouchadlo a pěkně to s tím spojíme. Jo, mlíko tam ještě nedáváme. Tak kaši už, nebo ty brambory respektive s tím máslem už se nám pěkně spojily, víte, že to připomíná kaši, takže to je první fáze. No a až teď tam můžeme přidat to mlíko a vzít na to prostě nějakýho robota a vyšlehat to. Jo, takže opravdu první, nejdřív brambory s máslem, pěkně to spojit, až pak tam nalej tu tekutinu, to mlíko, případně trochu smetany, protože jinak to máslo prostě s tou tekutinou neúplně dobře funguje a mohly by se vám tam udělat hrudky. No tak jo, tak kaše už je taky hotová. A tady jsem se jenom takhle prohodil zeleninu s těma žampionama, s tou petrželkou, jenom super, kapka citronu, na másle je to. Takže já myslím, že super, hovězí už je taky, tak jdeme nandavat. No a takhle krásně jsme si to naservírovali, takže máme tam tu kaši, omáčku z červeného vína, to dušený hovězí hrudí, tomu tu restovanou zeleninu se žampionama. Já jsem tam dělal ještě jenom tak jako na ozdobu víceméně trošku petrželkového oleje, se dělá úplně jednoduše, do mixeru prostě naházíte pár lístků čerstvý petržele, kapku olivového oleje, rozmixujete to a máte to. Takže doufám, že se vám to taky povedlo, no a přeju vám dobrou chuť. No tak jo, tak máme to hotový, krásně naservírovaný, myslím si, že na tom opravdu nic není, jenom o to si to prostě nějak připravit dopředu, časově nejnáročnější na tom samozřejmě ten silný hovězí vývar, takže já to dělám tak, že se ho vždycky udělám jednou za čas ve větším množství, zbytek dám do mrazáku a pak si to můžete vařit. Jak tady ten recept vám taky ukazuju, protože úplně stejným stylem se dělají třeba hovězí líčka podle Zdeňka Polreicha, myslím, že ten recept je opravdu identický. I když se podíváte jako vizuálně, jak on to podává v Café Imperial, tak myslím, že jsme se tomu jako hodně přiblížili, proto jsem dělal i ten petrželkový olej třeba k tomu. Takže jako za mě super, když to nebudete chtít dávat jenom v restauraci, ale jak chcete vidět taky, jak se to dá zvládnout, tak si to můžete udělat doma, tak teď už to víte. Takže doufám, že se vám tady ten recept líbil.
buď taky já ještě bude sledovat na Facebooku nebo na Instagramu. Určitě si přihlašte odběr, protože až 95% sledujících podle statistik nemá u mě přihlášený odběr, takže to rychle napravte, uděláte mi tím velkou radost. Každopádně v popisku máte taky Facebookovou stránku a Instagram. Pro tohle video je to už všechno, já vám moc děkuju a budu se na vás zase příště. Tak se mějte hezky, čau!